Já mám světlo. No, na co jsem se chtěla mrknout dneska? Já jsem si absolutně nevšimla, že Checkloud už 12 dnů zpátky vydal vyjádření a omluvu k té jeho poslední kauze. Já nechápu, jak je možný, že jsem si to všimla až teď. Docela mě to mrzí, ale tak jako chtěla bych se na to podívat, takže jestli mě omluvíte, tak vypínám video a jdu si dívat na Čekyho, jupí. Ne, tak se na to společně podíváme. Já jsem se rozhodla jinak ještě. Já zase tady budu kecat 10 let. Ale rozhodla jsem se, že zkusím být trochu méně ironická, sarkastická tady v těch videích, protože pak ne všichni to asi chápou tady ten můj smysl pro humor a vypadám pak jenom jako dement. A asi tak úplně nechci působit. Takže to zkusím omezit. A omlouvám se. Dobře. Budu trochu víc friendly. Family friendly, nebo tak něco. Dej se schovat záložky. To je geniální. Nice. Teďka už se nemusím bát toho, že někdo uvidí, co tam mám. Tak jo. A jdeme se podívat teda na Čekyho, protože mě to reálně zajímá, co tam bude říkat zase za věcičky. Hlavně, když si to jako tak spočítám, tak 12 dnů zpátky, kdy on to vydal. On to vydal na Silvestra. Tak jo, no. Takže místo toho, aby popřál šťastný nový rok, tak vydal vyjádření. Ale já to chápu samozřejmě jako nový rok, nový Čeky. To je geniální. A tam to se stalo někdy před Vánocema, takže on čekal velmi dlouho na to, aby vydal tohle vyjádření. Tak já asi si to musel sepsat. No, já se k tomu nebudu vyjadřovat zatím, když jsem to neviděla, já se omlouvám. Hele, přátelé, asi je mi jakoby naprosto jasný, že je tady jakoby spousta lidí pro nějaký vyjádření, což naprosto jako chápu, jo. Já bych to chtěl zkusit jako dát nějak dohromady, protože já jsem teďko byl asi týden off od 20. nevím kolikátýho. Prostě jsem byl jako týden off a samozřejmě asi jakoby chápete, že to bylo zajímavý. Měl jsem jakoby čas na nějakou jako docela těžkou sebereflexi a mluvil jsem se strašnou jako spoustou lidí, který mi dávali prostě různý jakoby zajímavý inputy. A já bych se tady k tomu chtěl jako nějak prostě úplně mimo nějaký jakoby, jak to říct ty vole, jakoby city vyjádřit prostě, jo. Takže já jakoby začnu tím, že co se stalo, tak se prostě jako stalo. No, jo? Stalo, nemuselo se to stát. Co se jako stalo, všichni jste to zase jako zaregistrovali. A jako naprosto upřímně, tak mělo to na mě hodně jako silný dopad. Já jsem prostě musel na pár dní zmizet a vyčistit si hlavu. Navíc byly svátky. Čekaj, ty jsi musel zmizet na pár dnů, protože jsi čekal, až to přejde, až ta nás ráno z lidí zase opadne. Já jenom přemýšlím, jestli není v takovém případě lepší pokračovat v těch streamech, prostě streamovat si dál, a než vydávat nějaké vyjádření, u kterého si stejně lidi řeknou, že je to další jenom basic vyjádření. Není lepší to jako dokázat? Není lepší to dokázat lidem, že se dokáže změnit a ve výsledku pak jim ukázat, že se změnil, než jenom snažit se nakecat to a říkat, jak ty věci budou, i když ve výsledku řekl jsi to dobrý, ale máme ti zase věřit? Máme si ti zase snažit věřit? Navíc byly svátky, takže já jsem toho aspoň zneužil a strávil jsem pár dní s rodinou, protože samozřejmě já taky jako nevidím mámu každý rok, jo. Nebo ne každý rok ji vidím, jo, ale jako ne každý měsíc, jo. Já bych jenom začal jako tím, co se vlastně všechno jako stalo, a v rámci té sebereflexe tak bych chtěl vysvětlit, jak se to dostalo do této situace, jo. Jak se to dostalo do tady tohohle bodu, podle mě? Podle mě je to velmi simple. Začínají ti upadat views, začínají ti upadat lidi na Twitchi, už nemáš tolik diváků. Štve tě to, že vidíš, že tvůj bývalý moderátor je teďka daleko sledovanější než ty, tak se snažíš být edgy, aby si bavil jako mladý lidi
ale zároveň do toho se snažíš pokrývat důležitý, jako seriózní, ale důležitý a seriózní témata, co ti ale jako moc nejde, protože většinou o tom moc nevíš, takže se ptáš chatu na to, aby ti všechno vysvětlil. To jsem zaběhla trochu jinam. A zároveň to jako skloubení nějakého toho tvýho rádoby bytí edgy s tím, že chceš pokrývat politický témata. Tohle úplně nejde dokopy, no. Takže jako to si myslím, že by mohla být odpověď na otázku, jak se to dostalo do tady tohohle bodu. Ale podle mě řekne něco úplně jiného. Začal vlastně ten rok jako dělat úplně jiný obsah než ty předchozí roky. Ano, politický čeky. Vlastně ten rok odpálil prezidentskýma volbama, pak jsme plynule přešli na nějaké jako prostě slovenské volby, nějaké jako věci, které jsou součástí nějaké jako veřejného mínění a tak dále. Prostě jako úplně jiný content, než já jsem to teďka jakoby dělal, jo. Já bych jenom rád k tomu doplnil, že já jsem to fakt jako Já úplně nevím, jestli jsi jako plynule přešel z contentu, který jsi dělal, na politicky mířený content. Úplně nevím, jestli bych to nazval plynulým přechodem. Ale tak. Nezačal dělat jenom kvůli views, ale celkově, protože mě to baví. No jako jenom kvůli views určitě ne, ale zároveň, kdyby to nemělo views, tak tě to nebude bavit. Ta poslední kauza, to mi neříkej, že jsi to dělal, protože tě to bavilo. To mi neříkej, že to nebylo kvůli views, jo. To mi neříkej, že tě to bavilo. Tomu nevěřím. Absolutně tomu nevěřím. X let bavil asi jako to má 20 minut? A s tím, že jako třeba řeknu za mě, že jakoby debaty a kavrování nějakých novinek a... Tak to už chápu, proč si bral teďka týden nebo víc jak týden to volno. Předtím, než vydal vyjádření, on to potřeboval prostě sepsat a napsal si scénář jako kráva k tomu. Ještě teda, abych tady přešel dramám, tak jenom řeknu, že to mám připravený. Protože samozřejmě jako chápu, že to bude mít nějaký dopad, to vyjádření. Takže když tyhle témata, tak jsou prostě jako výzva a dají se třeba během tohoto... No, jako jo, je to výzva. Je to výzva, no. A inside info zjišťovat. Díky zase zjišťuje inside info. Je to výzva, no, ale ne každý se s tou výzvou dokáže poprat. Ne každý by to měl dělat. Jako podle mě zrovna to bychom měli nechat na novináři nebo na někom, kdo se v tom reálně orientuje. Je třeba, když dám jako nějaký konkrétní příklad, tak jsme třeba řešili prostě tu kauzu okolo PH Maxů v učitelské sféře a teďko najednou mě třeba strašně jako bavilo prostě zjišťovat, kde vlastně jako je ten reálný problém, který třeba v těch českých školách jako je, jo. Teď to nebudu rozebírat, ale prostě tady tohleto konkrétně. Ale zjišťování, kde je problém v českých školách, to je trochu méně závažný, než dělání si sran z toho, co se stalo. Válka na Ukrajině, válka na Blízkém východě a tak dále, prostě jo, všechny tyhle ty témata. A já jsem udělal jednu velice jako zásadní chybu, kterou jsem si uvědomil no, tak co to bude? Nebo teďko během těch svátků. A to je to, že já jsem úplně si vykašlal a zapomněl jsem na to, že tenhle jakoby typ obsahu, tak prostě nějakým způsobem potřebuje úplně jako úplně jiný přístup, úplně jinou formu. Úplně jiný lidi na to. Úplně jiný lidi, čeky, prostě. Přiznej si to. Úplně jiný lidi. Je to kvůli tomu, že samozřejmě je tam potřeba do toho zapojit nějakou etiku, je tam do toho potřeba zapojit nějakou morálku a prostě tohleto je jedna z věcí, kterou jsem si jako neuvědomil. A já jsem vlastně prostě jakoby přešel plynule z nějakého meme, hashtag cože, že jo Štěpáne, tyjo, kontentu prostě a herního kontentu, prostě na něco úplně jako jiný, jo. Ale já jsem vlastně našrouboval do toho svého vyjadřování úplně jako jiný obsah, jo. A tohle prostě mě jakoby nenapadlo. A jak je to samozřejmě... nenapadlo? Jak je to ale nemohlo napadnout? Nemůžeš se vyjadřovat stejně, když hraješ hry, kecáš s chatem, nebo reaguješ na nějaký videa, nemůžeš se vyjadřovat úplně stejně, když se pak snažíš pokrýt nějaký důležitý téma,
nějaký politický, nebo nějakou katastrofu, co se stane, nemůžeš se vyjadřovat stejně, to je snad jasný, jakže ti to nedošlo. Já jsem prostě zapomněl na to, že s nějakým vážnějším obsahem, tak prostě musí přijít jako nějaká vážnější forma, protože jinak to hrozně moc lidí nepochopí a upřímně, jako říkám, že mě to nenapadlo. Prostě počkej, jakže to moc lidí nepochopí, spíš, že to není absolutně vhodný, ne? Tady nejde o to, že... A já mám... Celý život takovej prostě kripl, který se ze spoustu věcí dělá srandu a má takovýhle pitomej, jakoby takovýhle takovouhle pitomou formu humoru. A prostě to samozřejmě teďko trefilo jako mraky lidí, který najednou vidějí někoho, kdo tady se prostě dělá srandu jako z největší tragédie, která se v Čechách stala. A za to se prostě omlouvám. A už jsem se za to omluvil jinde a nějakým způsobem jsem teďko nad tím jako reflektoval prostě poslední týden, jo. Jo, jako říkám to, jak to je. No a já jsem teďko měl 3 možnosti. Buď to se z toho jakoby úplně sesypu, byla jedna varianta. A druhá varianta je to, že se na ten novinkový content úplně vykašlu. Jo, a prostě vrátím se spát. Prosím, řekni mi, že jsi vybral 2. Že jo. Do nějakého režimu, já nevím, herní streamer / prostě pleš českého Twitche, nebo já nevím, něco takového. A nebo prostě třetí varianta, tak je to, že půjdu jako do sebe a nějak to jako zvládnu, jo. A já to chápu. Jo, čekaj, ty jsi měl 3 varianty. Mě hrozně baví ta forma, jakou to je, že měl jsem 3 varianty. Mohl jsem se z toho úplně sesypat. Mohl jsem se na to vykašlat, ale já jsem se rozhodl, že budu lepší, protože si jdu za svým snem. Prostě to je takový, aby tě to jako trochu zabolelo, že si řekneš, ne, čekaj, prosím, nekašli na to. Když je to něco, co chceš dělat, tak si za tím prostě běž. My ti to odpustíme, prosím. Ale já se na to dívám a říkám si jako, co? Ale já jsem se prostě rozhodl, že to jako zvládnu a že budu lepší a akorát jako říkám, že to jako nebude hned. Jo, protože tohle je prostě jako jedna z věcí, která prostě trvá dlouho. Ok, nebude to lepší, nebude to hned, teda nebude to hned lepší to možná snad bude, ale co takhle třeba nedělat teďka nějaký takovýhle content? Nebo co takhle si třeba to téma pořádně nastudovat první? Nebo co takhle nad tím chvilku jako popřemýšlet aspoň, jestli to je nebo není vhodný. Řekni mi, jak je možný, že on má obrovský tým moderátorů, obrovský tým všeho, lidí okolo sebe a nikdo mu neřekl, že ten stream, který dělal, prostě není dobrý nápad. Jak je to možný, že mu to vůbec nikdo neřekl, já nevím, jestli všichni ti lidi jsou na tom stejně jak Checkloud? Jestli vnímají věci stejně jak Checkloud a prostě drží si kolem sebe lidi, kteří jsou jak on, ale v tom případě bude asi hodně těžký se zlepšit, no. Když ti to někdo z tvých nejbližších jako neřekne. To prostě beru tak, že to, co se teďko stalo, tak je nějaká prostě rána, z který prostě můžu jakoby vyjít lepší, chci toho prostě využít, no. Jako takhle to vnímám. Běž a dokážeš, když zakopneš, tak vstaň jako a běž dál. Co se bude teďko jako měnit. Jo, takže první věc, co bych jako řekl, tak je to, že já se budu chtít příští rok věnovat víc lidem i okolo sebe a nejenom vám, jo, a vzdělávat se. Takže se umlouvám všem svým divákům, ale budu streamy méně často. Budu si brát volno. Ne jako teďko ten poslední půl rok. A nedělám to jakoby jenom kvůli sobě, ale dělám to i kvůli vám. Protože si fakt myslím, že poslouchat mě poslední 3 měsíce, že jsem unavený, bylo fakt hrozný. Myslím si, že jakoby na čase přejít do toho režimu, že méně je více a budu prostě jakoby radši dělat méně často streamy, které budou jako kvalitativně někde jako úplně jinde, než prostě abych tady ty vole umíral, jo. Takže já jakoby neříkám, že ze mě bude jako full novinář, to jakoby rozhodně ne. Toto neplánuju, budu prostě pořád jako vtipnej streamer, teda aspoň doufám, že budu aspoň občas vtipnej. Jo, tohle bylo vtipný. Prostě to bylo vtipný, čekaj. Těch vážnějších témat naroubovat přesně tyhle skills,
který jsou k tomu prostě potřeba, jo, protože ona, jakoby jedna věc je prostě, já nevím, coverovat nějaký reakce, nebo prostě hrát hry, ale jsou prostě témata, který se jakoby docela špatně z tohohletoho, bez tohohletoho dělají a prostě je potřeba jít dál, no. Pokud má někdo jakoby relevantní otázky, tak se prosím ptejte. Mě to hrozně nebaví, tohle video. Taková omluva klasická, sepsaná, budu prostě lepší, už se to nestane, chci se zlepšit, chci se změnit, chci dělat to, co mě baví. No dobře, tak jo, ale vyjde to reálně. Za jak dlouho bude další kauza? Mně přijde, že tady tenhle rok měl těch kauz až. Potom všem, co se stalo, přijde mi to jako, ježiš, to jsme v 12. minutě, teprve v 12. z 20. Já se fakt na to nebudu dívat na celý. Proč chceš tak strašně dělat politiku? Máš tady spoustu stránek, který jsou schopný to pokrýt a pokrýt to tak, aby to bylo info kompletní, aby to bylo přehledný, aby to bylo zajímavý i pro mladý lidi. Nicméně můžete mi napsat vy do komentů, co si o tom myslíte. Jestli si myslíte, že Čeky bude lepší teďka, jestli se změní, jestli se už změnil. Váš názor na to, já za to budu jenom ráda, samozřejmě, že uvidím taky názor někoho jiného. Uvidíme. Držím ti velmi palce, Čeky, ty to dokážeš.